Vážení přátelé, moje jméno Vít Baloušek, jsem lektorem vzdělávací agentury První Vox. Zvu vás na nové školení Moderní marketingová komunikace a propagace. Určitě se ptáte, co je ten správný recept na vytvoření ideální marketingové komunikace. Jsou zde tři klíčové ingredience. To znamená za prvé content marketing. Mít hodnotný obsah, konkrétní data, fakta, čísla, které zákazníka motivují k jeho nákupnímu rozhodnutí. Za druhé jednotná komunikační linka, to znamená investovat do dlouhodobé komunikační strategie, mít promyšlený storytelling. Za třetí geniální nápaditá kreativita, která díky své atraktivitě zaujme na první pohled nebo na první poslech. Díky a těším se na váš kreativní přístup na našem školení. Děkuji.